Pár dní zpět jsem u Moona viděl video ze serveru 2B2T a mě, jakožto Minecraft nováčka, ten server zaujal natolik, že jsem se rozhodl, že to musím také vyzkoušet. Proto jsem neváhal, něco málo si o něm na internetu přečetl a dneska se tam půjdeme připojit. 2B2T je považován za nejstarší Minecraft server vůbec, byl založen v roce 2010 a od té doby mapa nebyla nikdy resetována. Jelikož ale na serveru neplatí žádná pravidla, je zcela normální, že hráči používají hacky, ničí si navzájem stavby a celkově si znepříjemňují celou hru. Najít nějaké jídlo, vybavení a podobné věci poblíž spawnu je nemožné. A tento server díky tomu bývá označován za nejhorší Minecraft server v historii. A právě semka se dneska vydáme. Dámy a pánové, já vás tady vítám u nového videjka dneska opět z Minecraftu. Nicméně zároveň se úplně poprvé nacházíme na tomhle serveru 2B2T. Tady dneska teda budeme hrát, no a naše plány, naše cíle pro tohle... O ne, kamo! Počkej, já se bojím. Kamo, hnedka na začátku mi semka přijde týpek. Já s ním nechci kámošit. Počkej, pojď sem, prosím tě, pojď sem. Aimbot a Killaura, pojď, prosím, kamo! Pojď, kamo, nice, půl srdíčka, let's go! Ach jo lidi, tohle byl opravdu napínavý začátek tohohle videjka, ani jsem nestihl udělat pozdrav a už nám semka přišel první hráč. Jo, tohle je 2B2T, tohle je server, na kterém 99% hráčů nějakým způsobem používá hacky a zároveň je to teda server, na kterém dneska budeme hrát. Naše plány jsou docela jednoduché, jako první, takový jako základ, úvod na každý server, bych se rád nezabil, jo, ale chtěl jsem říct, že jako první si natěžíme, nebo se budeme snažit najít si nějaké dřevo, abychom si mohli vyrobit alespoň základní nástroje, nějaký meče, krumpáče a tak podobně, prostě věci, bez kterých se tady neobejdeme. Nejsem si úplně jistý, jak to vyjde, ani vůbec netuším, jak to dopadne, jelikož lidi, na tomhle serveru nejsou absolutně žádná pravidla, což znamená, že fakt nikdy nevíte, co se stane, co se pokazí, kdy vás zabije nějaký hacker, kdy spadnete do nějaké pasti a tak podobně, takže nechci nic slibovat, uvidíme, co nás tady dneska potká, ale tohle jsou nicméně teda věci, které bych rád zvládl. Myslím si, že můžeme hnedka začít s tou nejdůležitější věcí a to je to, že se pokusíme dostat co nejdál od tohohle spawnu, jelikož abych k vám byl úplně upřímnej, tak se tady vůbec, ale že absolutně necítím bezpečně. Tím, že na tomhle serveru nejsou absolutně žádná pravidla, tak ten spawn je prostě totálně zničený. Všude jsou nether portály, tenhle dokonce je momentálně mimo provoz, nicméně všude jsou nether portály a je... Ne, počkej! Musím říct, že uvítání hnedka prvním soubojem na 2B2T bylo naprosto skvělý a i přesto, že jsem používal aimbot a Killauru, což jsou dvě základní věci, bez kterých podle mě na tomhle serveru plným hackerů nemáte absolutně žádnou šanci, tak i přesto, že jsem tohle měl, tak mi zbylo jenom půl srdíčka a málem jsem umřel. Ne, proč jsou tady pořád ty výbuchy? Každopádně, já jsem teda fakt zvědavej, co nás tady dneska ještě čeká. Okej, tady máme nějaký obrovský vodopád. Tohle je zase celý pod vodou, semka rozhodně nechci. O ne, kamo, kde jsem se to spawnul? Tady vypadá, že je nějaká díra. To je fakt skvělý, tohle bude těžší, než jsem čekal. Tady to vypadá, že nám vede nějaká dlouhá rovná cesta, takže já po ní zkusím jít, co nejdéle to půjde a uvidíme, kam se tímhle směrem dostaneme. Jediný problém, který nás momentálně trápí asi ze všeho nejvíc, je nedostatek jídla, respektive to, že nemáme absolutně žádný jídlo, což není úplně ideální v tomhle případě a teď jsem zase skoro spadnul. Čekaj, já bych si rád vzal tu hlínu. A nebo taky ne. Jo, snažil jsem se, nevadí.
Zároveň mě teda napadlo, že by mohlo být docela zajímavé zkusit rozjet nějakou sérii, nějakou survival sérii právě tady z 2B2T, kdybychom se snažili přežít, postavit si nějaký zajímavý dům nebo hrad a potom fightit s ostatníma hráčema. To si myslím, že by mohlo být docela fajn, takže mi klidně do komentářů napište nějaký váš názor a případně nějakou takovouhle sérii můžeme vyzkoušet udělat. Já si tady neberu alespoň tenhle písek, abychom měli když tak nějakých pár stavebních materiálů, kdybychom se někam museli vystavět. Jasný, písek není úplně ideální, ale pořád je to lepší než nic. Kamu tady jsou pořád nějaký tyhle erby, já se bojím, že tady na mě někdo vybafne. Já už tady lidi hraju reálně nějakou půl hodinu na tomhle serveru a pořád se mi nepovedlo najít ani jedno jediný dřevo. Kamu, dřevo? Konečně jsem po půl hodině hledání na tomhle serveru našel dřevo. Nicméně máme teda naše 4 dřeva i s tímhle, co sebereme tady, což znamená, že můžeme udělat crafting table. A to je všechno, jo, máme teda alespoň crafting table, což znamená nějaký minimální progres, ale chtělo by to ještě alespoň pár kousků toho dřeva. Čili zdálo se mi to, nebo jsem tamhle, ne, kámo, tak teď jsem se jak lekl, že zase spadnu. Ale tady jsem viděl dřevo, nice. Skočíme semka a veškeré naše věci, co jsme získali, respektive tenhle crafting table a tohle dřevo, si odložíme do ender chestky, jelikož to jsou věci, o které teďka rozhodně nechceme přijít. Ty, ne, počkej, neotáčej se na mě. Tak, hezky zales. Paráda, jdeme dál. Budeme dělat, že jsme ho tady vůbec neviděli. Budeme taky dělat, že jsme tohle vůbec neviděli. Každopádně, já jsem se teda snažil na tenhle server připojit zadarmo jako klasický obyčejný hráč a potom, co mě to zařadilo do fronty na 8. místo s čekacím časem zhruba 22 hodin, tak jsem se i já musel obětovat a koupil jsem si přednostní přístup nebo prostě to VIP připojení, kde jsem teda čekal jenom něco kolem 20 minut. Kamo, tady je zase kostlivec, chápeš to? Ne, počkej. Jak jsem se tomu vyhnul? Hele, nic, jdeme pryč, nebudeme se tady vůbec nějak zdržovat. Jo, tohle je nějaká zpráva pro nějakého hráče Davop424. Skiboxy, pravděpodobně si myslíš, že se tě snažím zabít, ale nesnažím. Jenom mi napiš, jakmile budeš online. Ne. Uf, kámo, právě mě zachránila ta jedna hlína, co jsem měl. Ne, tohle se nestalo, že ne? Halo, pomoc, zachraňte mě někdo, já chci ven. Můžeme si zapnout free kameru a já jsem tady prostě takhle uvízlej a nemám reálně žádnou šanci dostat se semka někam ven. Mě zajímalo, co tady pořád vybuchuje. Tamhle je kolega. Jo, tady, ajaj, kámo, já ti úplně rozumím, já jsem úplně stejně zaseklej vevnitř jako ty. OK, tak teďka jsem došel někam, kam jsem asi úplně dojít nechtěl. Kámo, co tohle je prostě? Čau, kámo, máš se dobře? Jo, chilluješ si? Tak, čau, jo, měj se hezky, já pokračuju v cestě, nenech se rušit. No jo, 2B2T, těžkej, no to víš jo, těžkej server. Úplně nádhera, vůbec jsem neumřel, během 20 minut asi 8krát. Ne, je to fakt parádní. Jo, fakt žužo. O ne. Kamo, ahoj, hmyz? Nebo co to je? Hm? Ahoj, kamo, ono mě neví. Lidi, dáme si druhý kill. Ne. Tak tohle jsem pokazil. To mám za to, že jsem do něho šel takhle ze zadu. OK, tohle byl dobrý fail. Hmyze, pojď sem, kamoši. Dáme si autorun, uvidíme, kam nás zavede tahle cesta, já už fakt nevím. Kámo, vidím správně? Ne, to si děláš srandu. Pojď, tak teďka hlavně nesmím umřít. Já nevím jak dlouho, po hodině, co tady běhám na tomhle serveru, jsem našel první dva stromy. A budovu! Kámo, no way! Pravděpodobně tady někomu zničím stromy u baráku, ale je mi to jedno. Já prostě potřebuju nafarmit nějaké dřevo. Konečně, fakt po více jak hodině, co tady chodím, se mi povedlo tohle najít.
O ne, kamo, ne, to si děláš srandu, běž pryč, prosím, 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 ne, ne. OK lidi, uděláme to jinak, já si zase zapnu anti-AFK a zkusíme se vrátit na to místo. Právě proto jsem okamžitě zastavil nahrávání, podíval se na souřadnice a šel samotné místo znova navštívit. Bohužel k mému překvapení pár minut na to, co nás tam ten týpeček zabil, pravděpodobně zničil i celé tohle místo a nechal tam jednu jedinou cedulku. Tohle byl nádherný čtyřhvězdičkový hotel a podpis. Dámy a pánové, tohle je 2B2T, tohle je server, na kterém nikdy nevíte, co vás překvapí, co máte čekat, komu máte věřit. Takže tak, došli jsme až semka, já si myslím a doufám, že jste si tohle video užili, pokud jo a pokud byste chtěli nějaké další pokračování právě z tohohle serveru, tak budu moc rád, když tady dole zanecháte like, komentář, odběr, no a já se s váma loučím, my se vidíme příště u dalšího videjka, takže zatím, čau.